Přehled památek Prahy. Nazdar Vlasto, ráda tě zase vidím. Jak se máš? Kde jsi už byla v Praze? Nazdar Vlasto, ráda tě zase vidím. Jak se máš? Kde jsi už byla v Praze? Ahoj, Adélo. Dobře, díky. Nikam jsem ještě nešla. Mám stále přednášky. Nemůžu najít čas se ani najíst. Ahoj, Adélo. Dobře, díky. Nikam jsem ještě nešla. Mám stále přednášky. Nemůžu najít čas se ani najíst. Takhle už to dál nejde. Dnes začíná single. Půjdeme tam s mými spolužáky. Dívala jsem se minule na kostel svatého Mikuláše. Dávali tam nádherné světelné instalace. Takhle už to dál nejde. Dnes začíná single. Půjdeme tam s mými spolužáky. Dívala jsem se minule na kostel svatého Mikuláše. Dávali tam nádherné světelné instalace. Jo, slyšela jsem o tom. Ráda půjdu. Můžeš mi pomoct? Mám složitý domácí úkol z češtiny. Povědět trochu o dějinách a architektuře Prahy. Já ale nic o tom nevím. Jo, slyšela jsem o tom. Ráda půjdu. Můžeš mi pomoct? Mám složitý domácí úkol z češtiny. Povědět trochu o dějinách a architektuře Prahy. Já ale nic o tom nevím. Určitě ti pomůžu. Praha byla podle legendy založená v 8. století. Rok bohužel nikdo nezná. Určitě ti pomůžu. Praha byla podle legendy založená v 8. století. Rok bohužel nikdo nezná. Podle jaké legendy? Podle jaké legendy? To ti povím později. Tehdy byla architektura románská. Z té doby se nic nezachovalo. Románská je v Praze například rotunda nalezení svatého kříže. Ta je postavena do konce 11. století. To ti povím později. Tehdy byla architektura románská. Z té doby se nic nezachovalo. Románská je v Praze například rotunda nalezení svatého kříže. Ta je postavena do konce 11. století. Myslela jsem, že Praha začíná gotikou? Myslela jsem, že Praha začíná gotikou? Praha je ale starší než gotika, i když gotika se považuje za hlavní pražský slog. Má oblíbená gotická stavba je kostel Panny Marie před Týnem z roku 1511. Praha je ale starší než gotika, i když gotika se považuje za hlavní pražský slog. Má oblíbená gotická stavba je kostel Panny Marie před Týnem z roku 1511. A co bylo dál? Renesance? A co bylo dál? Renesance? Správně. Toho slohu je královský letohrádek na Hradčanech. Je čistě renesanční. Nejznámější barokní stavbou je samozřejmě kostel svatého Mikuláše. Z klasicismu ti dnes ukážu Stavovské divadlo z roku 1783. Správně.
Toho slohu je královský letohrádek na Hradčanech. Je čistě renesanční. Nejznámější barokní stavbou je samozřejmě kostel svatého Mikuláše. Z klasicismu ti dnes ukážu Stavovské divadlo z roku 1783. Je tady něco ze secese? Je tady něco ze secese? Viděla jsi hotel Evropa na Václaváku? Viděla jsi hotel Evropa na Václaváku? Nalevo od Václava? Nalevo od Václava? Ano. Ano. To je jedna ze secesních památek v Praze. Tak promiň, už mám jít. Měj se hezky. Zavolám ti večer. To je jedna ze secesních památek v Praze. Tak promiň, už mám jít. Měj se hezky. Zavolám ti večer. Dík, ahoj. Дік, агой! Шановні друзі, якщо ви хочете вивчати чеську мову самостійно, то можете придбати електронний підручник «Чеська мова без зайвих зусиль», написавши мені на електронну пошту, яка є в описі під кожним відео. Тексти, вправи, граматика і відповіді до них ви знайдете в цьому курсі. Отож, зичу всім цікавого та успішного навчання! Nazdar Vlasto, ráda tě zase vidím. Jak se máš? Kde jsi už byla v Praze? Ahoj, Adélo. Dobře, díky. Nikam jsem ještě nešla. Mám stále přednášky. Nemůžu najít čas se ani najíst. Takhle už to dál nejde. Dnes začíná single. Půjdeme tam s mými spolužáky. Dívala jsem se minule na kostel svatého Mikuláše. Dávali tam nádherné světelné instalace. Jo, slyšela jsem o tom. Ráda půjdu. Můžeš mi pomoct? Mám složitý domácí úkol z češtiny. Povědět trochu o dějinách a architektuře Prahy. Já ale nic o tom nevím. Určitě ti pomůžu. Praha byla podle legendy založená v 8. století. Rok bohužel nikdo nezná. Podle jaké legendy? To ti povím později. Tehdy byla architektura románská. Z té doby se nic nezachovalo. Románská je v Praze například rotunda nalezení svatého kříže. Ta je postavena do konce 11. století. Myslela jsem, že Praha začíná gotikou? Praha je ale starší než gotika, i když gotika se považuje za hlavní pražský sloh. Má oblíbená gotická stavba je kostel Panny Marie před Týnem z roku 1511. A co bylo dál? Renesance? Správně. Toho slohu je královský letohrádek na Hradčanech. Je čistě renesanční. Nejznámější barokní stavbou je samozřejmě kostel svatého Mikuláše. Z klasicismu ti dnes ukážu Stavovské divadlo z roku 1783. Je tady něco ze secese? Viděla jsi hotel Evropa na Václaváku? Nalevo od Václava? Ano. To je jedna ze secesních památek v Praze. Tak promiň, už mám jít. Měj se hezky. Zavolám ti večer. Dík, ahoj.